Vole, jsou se Vánoce, ty vole. No, ale mi poser, ty vole. To rozříznu, jo. Ty krávo, vole, padám, vole. Ty vole, to je debil tuto. A už plhám, vole. No, jsem ztratil čepici. Dobrý, už ji mám. Jdu. Dáme dovnitř, vole, pojď. Jo, dáme, vole. No. Tahej, ne? Tak, nevejde, vole. Tlač, vole, do prdele. Co děláš zádu, vole, tlač? Vole, tlačím, vole, tam nevejde, ti říkám, kurva. S tím nebudu srát, to uřežu do prdele. No, vole. Kurva do prdele. Ty krávo, jsi v pohodě, ty vole. O, dobrý. Je, vole. Něco by to chtělo, vole. Stáhnu, vole, dobrý. Ale, něco vyhrabu, ty vole. To víš, co je po bábě. Ty vole. No to nadvedni, vole. No, dobrý. Tam šoupnu, vole. Ale to utahnu, vole. Dobrý. No. Dobrý, no. To je chybí, ty vole, nějaká. Pěkný, no. Ty vole. Počkej, vole. Telku, vole, vemu. No. Tady uříznu, vole. Si meseru, no do prdele. Kurva. No. Dobrý. A navrtám, vole. Píchnu, vole. Čumíš, co, vole? A uříznu, vole, do prdele. Další. Navrtám, vole. Píchnu. No, vole. A je to, ne? Čumíš, co? Masivní. Trošku křivej, no. Ty vole. Padá. Do prdele, vole, čepice, kurva. A to vyseru. No, pomoc, ne? No, vole, mám lano, vole, pohodě. No, tam hoď, vole. Vážu. No, zavážu. Tahej. Vole, tahám, vole. Tahám. Nemoc, jo. No, vole, to je Vole, dobrý. stop, vole, ti říkám. To je ne, dobrý, tak, vole, ještě vytáhnu, v pohodě. No, vole. Pěkný, vole, jsi to posral se, ty debile. Se jako vždycky, no, vole. a je to v prdeli, vole. No, co s tím, vole. Se sbírám, vole. No, co já s tím, ty vole, to zkusím, vole. No, a hovno. Ty vole, se na to můžu vysrat, ty vole. Jo. Temu kože to vysypu, ty vole, to je. A se sbírám, vole. Vypadni. Máš, vole, zkusím něco, ukáž, vole. To s tím sereš, ty vole, tam naházej, To vole. jsi debil, vole, bacha, ne? Drž hubu, vole. Máži, vole. Toť. No. Ty vole, bacha prsty, vole. Drž hubu, vole. S tím sereš, ty vole, otoč. Toť. Toť, vole, ještě poslední. No, dobrý, vole, to vytuním ještě. Dobrý. Ty vole. Luxus, ty vole, ještě něco mu chybí. Ozdoby, vole, počkej. Ale špička, dávej. Ty vole, špička, vole. Tam strčím, vole, jednoduchý, ne, vole. Tu krávu. No. Má moje televize v prdeli, jsi debil, nebo co, vole? Ale tam jde aspoň ozdoby. A vole. A tam ozdobu, vole. A drží, ty vole, nikdy nespadne. A mi tu ozdobu, vole. Vole, no do prdele. Kde ta ozdoba, ty vole? Se na to vyseru, vole. No, a kurva, vole. No, vole. Vole, ser na to. Máme jich dost. Máš, vole, se na to A vyseru. víš co, radši vypadni, vole, já to budu dávat sám, ať mi to podávat. A vole, a jak drží. Paráda. No, vole, máš. Ty máš, vole. Hraj, vole, ne? No, vole, máš ještě ozdobu, vole, drž hubu. Vole. Hej, vole, jsem našel, vole, svíčky ještě, vole. Je červená, vole. Tyve, to je na hovno. Vem to ze střechy, ne, vole. Tak jo, vole. Tyve, tady je to, vole, tady je to dost, vole. Počkej, já to vemu. tahej, vole. No, dobrý, to mám. Ne, vole, jeď. Moc ne, vole, prdele. No, vole. No, vole. Tam hodím, vole. No, hovno, vole. Ty vole. Prdele. Já už mám, vole. Já to s tím vytahám, jo, vole. Dobrý. Tady, vole, stoličku, vole.
Tam nabouchám, vole. No, vole, stočí. Vole, tady ne, vole, tady ne. To tam hodím, vole. A točím, vole. A takhle se to dělá, vole. Prdele, drž mi to tam. Ty vole, jsi debil, vedno mám nohu v tom, ne, vole, stůj. Ty vole, debile. Ty vole, to je cripple, ty vole. Au. No, vole, ty jsi cripple. No, vole, ozdoby na stračky, ty vole. Kokot, ty vole. Ty vole, co jsem to... Ty vole, dáme nářadí, vole. Tady, vole, vemu. Ještě jsem chtěl, vole, tady. Debile, vole, čuma cestu najednou prdele. Cripple, vole. Si budu srát s tím hajzlem posraným, ty vole. Chtěl nahoře a vole, seru na to, ty vole. Píči, vole, dám nůžky, vole. O, vole, svítí. No, vole, krásný. Vole. Už tak neposrali, to Čistá bylo práce, lepší, vole. No, vole. Ti dáme. Jo, a to, ještě se